Sláva Isusu Christu. Sláva na věky Bohu. Výborně, takže člověk se tady může cítit opravdu jako doma, nejenom tady se svým zkoušanem. Jmenuji se Tomáš Mrňávek, své akademické tituly si nechám ještě potom ke skleničce a moc děkuji za pozvání sem na křest, neboli budeme tomu říkat požehnání této knížky. Když jsem se dneska přátelům zmiňoval, že jdu světit kuchařku, tak si říkali, ten Ujol už má zase novou paní hospodyni. Musím vás ujistit, nemám vůbec žádnou. Takže možná tady to bude taková prvnička, která si vychází. Ano, když se řekne člověk, tak víme, že je složen z části velice tělesné a z části duchovní. A někdy se taky říká, že přirozeno předpokládá, nebo nadpřirozeno předpokládá přirozeno, to znamená, že člověk, aby mohl hloubat a vládat o věcech nadpozemských nebo nastvořených duchovních, tak potřebuje k tomu být velice dobře, nebo pokud možno co nejlépe disponovat. Takže věřím tomu, že i tady ta příručka nebo kuchařka prostředu na Podkarpatské Rusi jistě k tomu prospěje. Takže aby jsme se taky dobře poměli, doufám, že tady moji skvělušané, teda ženy, které umí velice dobře vařit, taky do tomu tak hezky vypadám, takže spokojeně a tak dále, že jsme všech ztrátka po všem. Takže doufám, že taky pak ukáží, co z toho vyčetli a co z toho dokáží v praxi aplikovat. Ale také člověk je tedy ta hmotná stránka i ta duchovní, čili by bylo teďka velmi dobré se pomodlit za nás za všechny, ale i taky za všechny, kteří budou tuto kuchařku užívat, aby opravdu to, co z toho vytvoří, pokrmy, aby jim opravdu sloužili k větší cti a slávě Boží, a abychom se všichni u nich vždycky zase do toho stolu, co dobré uvařili, abychom se tam vždycky mohli shromáždit. Takže poprosím tady skvělušený, jestli dáme dohromady modlitbu. Tvojí Otce a jistě nejsvětého Ducha. Žije si na nebesi, da světí se jméno Tvoje, da přijde cárství Tvoje, da bude vůle Tvoja, jako na nebesích na zemi. Chléb náš naslušný daž nám dnes, i odstaví nám dluhy naše, jakože i my odstavujeme dlužníkům našim, i nevedí nás po iskušení, no i zbaví nás od lukavého. Jako Tvoje je cárstvo i síla i sláva. Děkujeme moc krát. Kulturní program